Tak... Začněme to pís... Ahoj, my vás vítáme u našeho videjka. Bohužel, uprostřed našeho tripu jsem nechal všechno naši elektroniku, kromě mobilu, mimo svůj spacák a umřela mi baterka v kameře. A mám nějakou asi vadnou nabíječku, takže mi to nejde zpátky nahodit. Každopádně, plánem našeho tripu bylo jet někam dolů, doprava, nahoru a doleva. Takže výhoda těchto směrů přesně v tomhle pořadí je taková, že skončíme přesně tam, kde začneme. A to se nám zrovna hodí. To se nám zrovna hodí. Shake the hands and said goodbye to each other, but for another 10 euros, we can go to Zagreb, and that's really simple. I'm glad to help, I'm not making any money, but I hope you guys are gonna enjoy the moment, and we'll become friends, right? Thank you, that was Alexander Tolb reporting from Zagreb, Croatia. Jsou ostatní? Tak my vás tady vítáme u našeho videa z rumunských hor. Právě jsme obklíčeni bandou s mečkou psů. Tlupou. Tlupou. A nevíme kudy jít a je hrozně hnusně a zima. A kam jsme se to pustili? Is long gone. I pledge
Romania! Eu destul! Din blan!